Tak chcem všetkých privítať na tomto webinári, teda už na druhej časti série webinárov o komunikácii, ktorú organizuje Spolok košických študentov farmácie a Benu Česká republika. Vítam tu medzi nami pani doktorku Vánovu, ktorú už iste poznáte, minimálne väčšina z vás. A bude to zamerané na verbálnu a neverbálnu komunikáciu alebo ako zhodnotiť svoju odbornosť v praxi. S tým, že nejaké organizačné veci na začiatok. Ja by som veľmi rád poprosil všetkých zúčastnených, ktorí pozerám, že či tu máte niektorí iba krstné meno alebo niečo také, premenujte sa. Je tam v Zoome možnosť premenovať sa na meno priezvisko, lebo účasť sa zarátava aj do toho certifikátu aktívneho študenta, keď máte aspoň dve z troch účasti, teda na dvoch webinároch, keď budete. A samozrejme bude aj súťaž, ktorú na minulom webinári vyhrala Miška Šmírova a výsledky nájdete potom na Instagrame. Neviem, čo by som k tomu. Samozrejme, nebudeme mať slajdov, je to webinár o komunikácii, tak budeme veľmi radi, keď budete s nami aj naozaj reálne komunikovať, takže kľudne sa odmutujte, prípadne píšte do chatu, budeme to možno či už priebežne, alebo na konci nejak čítať a bude, to neverím, že aj nejaká bohatá diskusia. Takže ďakujem, že ste prišli a prenechávam slovo pani doktorke, ďakujem. Tak dobrý večer, milé studentky a milí studenti. Já budu opravdu moc ráda, jak říkal Igor, pokud budete i do toho webináře vstupovat a aktivně se mnou komunikovat. Mám tam opět připravené nějaké kvízové otázky i v průběhu toho webináře, tak prosím opravdu pusťte si mikrofony a mluvte na mě, budu moc ráda. Tak jdeme se do toho vrhnout, jak bude vypadat verbální a neverbální komunikace opravdu v té praxi v lékárně. A hned takový, tak teď mi to nejde překlikávat, už. Tak, co se obvykle v lékárně děje? Velmi častým požadavkem je, prosím, jeden Ibalgin, je to opravdu velmi často prodávaný léčivý přípravek na volném prodeji. A obvykle následuje otázka od toho expedienta, od toho lékárníka, a jak velké balení chcete. Po tady té otázce většinou následuje opravdu doslova módní přehlídka Ibalginů s nabídkou velikosti balení, druhů tablet, a prostě ten pacient je v tom naprosto ztracen, protože on ani netuší, že tolik Ibalginu se na trhu vyskytuje. A jak by to ale v lékárně správně mělo vypadat? Nabídnout klasický Ibalgin a jak velké balení, nebo Ibalgin s rychlým nástupem účinku a proč, a klidně menší balení. My bychom vždycky měli vycházet z té odbornosti. A vy skutečně nenadarmo studujete vysokou školu mnoho let, a potom se někdy chováme v lékárně jako ti prodavači. A měli bychom postupovat opravdu podle té odbornosti, protože cílem léčby u toho pacienta je úleva od bolesti. Princip léčby u akutní bolesti je zhora dolů, takže začínáme s největšími dávkami, co nejsilněji působících analgetik. A z hlediska času by to opravdu ten nástup měl být co nejrychlejší, aby se pacientovi co nejdříve ulevilo. A proto bychom měli postupovat tak, že místo klasického Ibalginu u akutní bolesti, v případě třeba bolesti hlavy, která opravdu je velmi obtěžující a kdo z nás bolest hlavy někdy zažil, tak ví, že každá minuta je drahá, tak bychom z hlediska odbornosti měli nabídnout Ibalgin Rapid, který o němž víme, že jednak nastupuje již za 15 minut jeho účinek a potom, když tady vidíte ten malinkatý grafíček, tak on dosahuje vyšších plazmatických koncentrací za kratší dobu. Takže pro toho pacienta je to z hlediska, jak jsme si říkali minule o řeči užitku, tak z hlediska toho, té řeči užitku je to pro pacienta, protože tomu pacientovi to mnohem rychleji a lépe zabere. A, takže by to nemělo vypadat tak, že prosím jeden Ibalgin a budeme se ptát, jak velké balení pacient chce, ale co myslíte, že by měl ten expedient udělat, než vydá ten Ibalgin? Na co byste se vy sami zeptali, co by vás zajímalo? Pro koho to je určené? Pro kohokoliv, kdokoliv, jo, pardon, já teď jsem myslela. Tak ano, pro koho to je, ano, pro koho to je určené, protože my bychom opravdu neměli vydat lék, aniž bychom věděli, pro koho ten lék bude vlastně určen. Ještě něco vás napadá? Na co chcete použít?
Teď jsem nerozuměla ještě jednou. Na co ho chce pacient použít? Ano, přesně tak, na co chce použít, ano, výborně. Či neužívá něco na riedenie krvi? Výborně, skvělé. Tak, skutečně my bychom vždycky měli vědět, pro koho a na jakou bolest. Kým se ten pacient léčí, to přesně jak jste říkala, jestli třeba užívá léky na ředění krve, nebo může se třeba léčit na nějaké problémy se žaludkem, jaké další léky užívá a co případně protibolestní již užíval. A je to přesně tak, jak by postupoval vlastně lékař v ordinaci. My bychom si měli v tady tom případě vzít z té návštěvy u lékaře případ, protože pokud přijde pacient k lékaři a řekne, paní doktorce, potřeboval bych napsat tramal, tak pokládám tedy, že víte, co je tramal. Tramal je analgetikum, které je vázané na lékařský předpis, obsahuje tramadol. Je to taková lehce návyková látka. Tak paní doktorka určitě neřekne jasně, už vám ho píši a kolik toho potřebujete. A teď si vemte, že takhle podobně to vypadá v lékárně. Prosím jeden Ibalgin a my se zeptáme, no jak chcete velké balení. Takhle by to být opravdu nemělo a my bychom měli postupovat přesně tak, jako ten lékař v té ordinaci a toho pacienta se na určité věci vyptá. K tomu vlastně můžeme použít takzvaný masterský anamnestický a prudenský postup, což je určitá norma komunikačních dovedností. Ona to je primárně pomůcka pro lékaře, ale my určitě můžeme použít i v lékárně podle toho, kolik času na toho pacienta máme, ale některé věci bychom měli zjistit i přesto, že toho času máme poměrně málo. Ten masterický anamnestický a prudenský postup má 6 oddílů, a měl by nás naučit, jak nejlépe komunikovat s nemocným, s tím pacientem a jak získat jeho důvěru. A my si řekneme o každém tom jednotlivém oddílu a vlastně si to i prakticky vlastně ukážeme, jak by to mělo v té lékárně vypadat. Tak těch oddílů je tedy 6. Je to objasnění důvodu návštěvy lékaře, potažmo lékárníka, shromáždění anamnestických dat, navrhované řešení, měli bychom správně umět strukturovat rozhovor s tím pacientem, měli bychom také ale znát nějaké zásady při tvorbě mezilidských vztahů a měli bychom dobře zvládnout tu komunikaci. To je i to, co jsme si částečně říkali na tom minulém webináři. Tak, co se týká objasnění důvodu návštěvy lékaře nebo lékárníka, určitě bychom měli vědět, s jakým problémem ten pacient přichází a není to opravdu jen o koupi toho přípravku, ale o tom, proč ten přípravek ten pacient potřebuje. Určitě vyjádřit svůj emocionální účast a být empatický, cítit se vždycky do potřeb toho pacienta a představit si, jak by nám bylo, pokud bychom byli na místě našeho pacienta. Určitě se zeptat třeba, jaká je pravděpodobná příčina problému. Velmi často vám ten pacient řekne, že od nějaké doby ho to trápí, že třeba pracoval na zahrádce a začala ho bolet záda, nebo je přetížený v práci, je ve velkém stresu, velmi často ho bolí hlava. Takže i tady to nám hodně potom pomůže, abychom správně určili, co pacientovi doporučíme. Jestli problém zkoušel řešit ten pacient sám a jak ho řešil, co už na to třeba používal. Dalším bodem je shromáždění anamnestických údajů. Pacienta bychom měli nechat popsat potíže. Ono je to dobré i z toho důvodu, že to, jak vám pacient něco popisuje a jak se vyjadřuje, tak vlastně vy poznáte, jak na tom i pacient mentálně je a jakou řeč toho pacienta, toho klienta máte použít, jak s tím pacientem můžete komunikovat. To jsme si říkali minule o tom, jaká je nějaká tak zdravotní gramotnost našich spoluobčanů. Jaká je intenzita příznaků, kde se ty příznaky projevují, kde se třeba ta bolest lokalizuje, nebo pokud má třeba pacient exém, tak na jaké části těla ho má, v jaké velikosti. Jak dlouho problém už trvá? Jaký je třeba průběh potíží během dne, jestli se ty potíže projevují dneska pro vás. Jakými typy otázek zjistíme anamnestická data? A jak budou konkrétní znění otázek? Na co byste se toho pacienta na všechno ptali? Jak byste přesně tu otázku položili? My si se slyšíme. Počujeme se. Ano, tak zkuste třeba, Týmo, jak byste se pacienta zeptali, já budu pacient, přijdu s nějakým problémem, řeknu, že bych potřebovala něco proti bolesti, tak co byste ještě potřebovali ode mě vědět, na co se mě zeptáte? Jako dlouho trvá? Ano.
protože my bychom v lékárně měli řešit opravdu akutní problémy, chronické problémy patří do ordinace lékařů. Jestli na to už něco užívali? Ano, přesně tak. Tak já vás nebudu trápit. No se to ještě v průběhu večera určitě rozvine ta debata. Tak, my se můžeme podívat na český, u vás slovenský jazyk, protože myslím si, že ta gramatika je obdobná a ty typy otázek jsou formulovány podobně. Jsou to otázky otevřené neboli doplňující, uzavřené neboli zjišťovací, alternativní a nebo návodné, čili sugestivní. Ty otevřené otázky jsou otázky, které začínají zájmeny, kdo, co, kdy, pro koho je to jaký, který, čí. A jsou to otázky, na které by ten pacient měl odpovídat celou větou. Ideální otázka na začátku toho rozhovoru s pacientem je, pro koho to je a co ho trápí. Takže přijde pacient a než třeba on vyřkne sám svůj požadavek, tak řeknu dobrý den, nebo on mi řekne třeba, že chce nějakou věc, já mu řeknu ano, pro koho to máte a co vás trápí. Nebo přijde pacient, neřekne nic, já řeknu dobrý den, co si přejete, co vás trápí, s čím vám mohu poradit. To jsou určitě otázky, které by měly rozvinout ten rozhovor. A ta první otázka, ona to je de facto dvojotázka, pomocí které byste, když ten pacient bude dobře komunikovat, tak vám vlastně řekne úplně všechno, co potřebujete vědět. Jenom je tam taková trošičku skrytá záludnost, pro koho to máte a co vás trápí, no pro koho to je a co ho trápí, vám může ten pacient říct a co je vám do toho. A já tady u toho, pro koho to máte, ještě vkládám tu otázku alternativní, ke kterým se hned dostaneme, protože to je vlastně volba jedné z možných variant. Já se zeptám, pro koho to máte, myslí tím dospělého nebo dítě. Protože mě opravdu jedno, jestli to má dotyčný pro svoji manželku nebo pro svoji milenku, a já potřebuji vědět, jestli se jedná o dítě nebo o dospělého. A v případě dítěte se budu ještě ptát, kolik dítě váží, jaká je jeho hmotnost. Případně pro koho to je a jak dlouho ty potíže trvají. Uzavřené otázky jsou otázky, na které odpovídáme pouze ano nebo ne, případně časovým či množstevním údajem. A jsou to vlastně otázky, které začínají slovesem. A tady ty otázky, opravdu tím jenom zjišťujeme nějaké dílčí informace. Pokud bychom pacientovi pokládali jenom uzavřené otázky, tak vlastně těch otázek musíme použít nebo položit velké množství. A v podstatě se nic moc nového nedovídáme, jenom si vlastně upřesňujeme, jestli to opravdu tak je, nebo to tak není. A když bychom takto postupovali v té lékárně, tak to vypadá opravdu jak výslech někde u policie. Otázky alternativní jsou otázky, kterými tedy zjišťujeme jednu ze dvou variant. Může to být třeba, jakou lékovou formu ten pacient preferuje, jestli chce raději tablety nebo chce sirup. A potom jsou to otázky návodné neboli sugestivní. A to jsou otázky, ve kterých už je odpověď většinou obsažena a oni mají takový ten manipulativní charakter. Je pravda, že nemohlo by to mít souvislost s tím a tím. Napadlo vás již vyzkoušet to a to. Jsou to otázky, které nejsou moc doporučovány, aby se používaly. Tak a teď vás poprosím, jestli teda někdo bude odvážný, zkusí sformulovat nějakou uzavřenou otázku. Ta uzavřená otázka je tedy otázka, na kterou někdo z nás by odpověděl ano nebo ne, nebo tím množstevním nebo časovým údajem. A prosím, ať se ta otázka vůbec se nemusí týkat lékárny. Může to být jakákoliv uzavřená otázka. Zkuste někdo říct nějakou uzavřenou otázku. Jakoukoliv. Asi zkoušku. Prosím. Spravil jsi zkoušku? Ano. Spravil jsi zkoušku, udělal jsi zkoušku. A jak byste tady tu otázku přeformulovali na otevřenou, tak, aby ta odpověď, kterou vy potřebujete vědět, tam byla i obsažena? Jakou známku jsi dostal? Jakou známku jsi dostal? A když bych, ano, já buď řeknu, ano, dostala jsem jedničku, tak vím, že ta zkouška byla už vlastně vykonána, nebo řeknu, že jsem to prostě neudělala, že žádnou známku nemám. Tak, takhle by to mělo nějak být. A já teda vás nebudu trápit teď dál a zkusíme si to udělat na otázkách, které vlastně pokládáme reálně v lékárně. Tak, přijde pacient do lékárny a řekne, máte přání? A to je skutečně otázka, kterou pokládala jedna moje bývalá kolegyně.
až jeden pán, takový, on byl takový srandista, tak řekl, ano mám, jinak bych k vám nechodil. A tak se musela moje milá kolegyně zeptat trošičku jinak, a jak byste se zeptali? Jak vám můžem pomoct? Přesně tak. Jak vám mohu pomoci, jaké máte přání? A ten pacient už opravdu potom odpověděl, co si přeje, co proč v té lékárně je. Budete si přát? Je to podobné. Vzpomeňte si, jak jsem říkala, mělo by to začínat nějakými těmi zájmeny. Tam by mělo být, co si budete přát. Je to pro vás? Tak přijdete do lékárny, nebo já přijdu do lékárny k vám, a vy si mě zeptáte, jestli je to pro mě, a řeknu, ne, není. V podstatě se nic nedovíte o mě. Jenom víte, že to není pro mě, ale stejně vůbec nevíte, pro koho to je, tak jak byste se měli zeptat. Pro koho to je? Přesně tak, pro koho to je, ano. A klidně tam můžete opravdu uložit to, myslím tím, dospělého nebo dítě. Už jste něco zkoušel? No jo, já už jsem toho vyzkoušela a nic mi nezabírá. Tak jak se mě zeptáte? Jaké léky jste vyzkoušela? Ano, přesně tak. Jaké léky jste vyzkoušela, co už jste užívala? Přesně tak. Vidíte, že tady těmi otázkami uzavřenými se v podstatě skutečně jakoby nic nedovíte a zbytečně se okradáte o ten drahocenný čas, který na toho pacienta máme, kterého máme opravdu relativně velmi málo. Užíváte nějaké další léky? No já užívám léku, mám toho plný šuplík. Otázka, která vám zase, ta odpověď vám vůbec nic neřekla. Ještě užíváte. Přesně tak, jaké léky, co užíváte, jaké léky užíváte. Trápí vás to v noci? Ani ne. Tak, kdy vás to trápí najviac, alebo kdy pocitíte ty príznaky? Skvělé. Trpíte tím často? Tak normálně, no. Nevím. Tak jak to říct jinak? Trpíte tím často? Vy potřebujete znát tu frekvenci těch obtíží. Často. Přesně, jak často. A budete chtít něco dalšího? Co jiné vám můžem ponuknout? Ano. Teda skvěle. Odporučit. Tak, výborně. Takže opravdu je důležité používat spíše ty otevřené otázky, nechat toho pacienta, aby sám popsal míru svých obtíží a pak jenom těmi uzavřenými otázky, jenom upřesníte si nějaké ty detaily, co budete potřebovat vědět. Taky návrh řešení. Ten spočívá v tom, že bychom pacientovi měli srozumitelně vysvětlit podstatu toho problému, případně příčiny těch obtíží, jaká je prognóza toho onemocnění, i třeba kdyby mělo dojít k nějakému zlepšení. Navrhnout a vysvětlit řešení a doporučení. Objasnit klady a případné zápory doporučeného řešení, například i nežádoucí účinky. I tady to by ten pacient měl vědět, aby dopředu s těmi nežádoucími účinky počítal a připravil se na ně. Když budu dávat živočišné uhlí, aktivní uhlí, tak pacientovi řeknu, že to uhlí barví stolici do tmavá, to může třeba dojít k nějakým problémům, i třeba interakcím s jinými léky, tak aby dodržoval nějaký časový odstup. Když bude pacient brát, já nevím, železo, tak také, že to může způsobovat zácku. Takže tady ty věci by ten pacient měl dopředu vědět, aby věděl, že to je součástí té léčby a vlastně ho to nějak nebude poškozovat. Zeptat se, zda pacient bude schopen léčbu dodržovat a zda je řešení akceptovatelné. A tady to radím opravdu toho pacienta se někdy zeptat, pokud budete dávat přípravek, který se třeba užívá několikrát za den, nebo je to taková léková forma, která vyžaduje třeba, aby ten pacient musel svléknout z oblečení a aplikovat třeba dvakrát, třikrát za den. Tím teď myslím třeba lokální formy nějakých analgetik, antiflogistik. Ten pacient bude chodit do práce, budou ho bolet záda a těžko si bude třikrát za den svlékat košile a někde se teda v kanceláři mazat a kdo mu to tam bude mazat. A proto pacienta bude praktičtější léková forma typu náplasti, kterou si ten pacient nalepí ráno, než půjde do práce. Vezme si přesto košily a vlastně má tu léčbu na celý den. Tak to vlastně úplně v pořádku a mají vlastně tu léčbu, tak teď nevím to slovo, jak mi říct,
protože ta léčba bude opravdu jakoby na těch 12 hodin bude pokrytá. Co se týká další věci, tak zkontrolovat, zda pacient správně porozuměl navrženým doporučením. A to, jak jsem říkala minule, ideálně ta komunikace se zpětnou vazbou, že ten pacient vám ať verbálně nebo neverbálně přikývne, odsouhlasí to, že tomu rozumí, že to je pro ně akceptovatelné, že skutečně umí s tou třeba lékovou formou manipulovat, že bude vědět, jak si má třeba nějaký roztok rozpustit a podobně. Tak, co se týká toho strukturování rozhovoru, my bychom měli vždycky postupovat nějakým způsobem chronologicky a všechny informace bychom na toho pacienta neměli vlastně vyhrknout naraz, ale měli bychom mu je postupně dávkovat. Tím, jak přijde pacient do lékárny, tak určitě bychom ho měli přivítat, pozdravit, usmát se. A kdo pak zdraví v lékárně první? Kdo pozdraví v lékárně první? Ten expedient, ten lékárník, anebo pacient, který přichází do lékárny? Lékárníci, expedienti. Ano. Samozřejmě podle pravidel etikety by měl pozdravit ten, kdo vchází do místnosti, ale někdy víte, že ty oficiny jsou poměrně velké a pacient, kdyby zdravil někde u toho vchodu do lékárny, tak vlastně ani ten pozdrav není mířen na konkrétního toho člověka. A ideální opravdu s každým tím pacientem se pozdravit u té táry. I tohle se mi stalo v lékárně, že pacientka pozdravila, když přišla do lékárny, ale protože jsem opravdu obsluhovala jiného pacienta, tak jsem, i když jsem to zaregistrovala, tak jsem jí neodpověděla, protože jsem zrovna hovořila s tím pacientem. A poté, co ta paní přišla ke mně k táře, tak jsem jí pozdravila a ona mi povídá, já už jsem vás ale zdravila. A já jí říkám, ano, já vím, já jsem si toho všimla, ale protože nemůžu vždycky hned reagovat na ten pozdrav, tak se s každým pacientem ještě přivítám takto osobně. Takže opravdu měli bychom teda pozdravit toho pacienta my, protože my poskytujeme nějakou službu a pro nás ten pacient je vždycky na prvním místě. Zjistit důvod pacientovy návštěvy, jak jsem říkala, zeptat se pacienta, proč přichází do lékárny, s jakým problémem a co pro něj mohu já udělat. Takže my zjistíme stav pacienta tím, že pacient buď popíše ten svůj problém, anebo odpovídá na naše otázky, ideálně na ty otevřené. Poté bychom měli tedy shrnout pacientovi obtíže, to jestli jsme opravdu správně porozuměli tomu, co nám pacient popsal. A to, jak vám pacient už začne říkat nějaké své problémy, tak ve vaší hlavě se vždycky rodí už nějaký terapeutický plán. Vy už máte ty svoje přípravky zvizualizované a víte, co tomu pacientovi byste už tak asi jako doporučili. I když pak si třeba ještě dopřesňujete, jestli ten přípravek je pro konkrétního pacienta vhodný. Vždycky nabídnout řešení toho problému tím, že pacientovi jeho řečí a řečí užitku vlastně nabídneme nějaký přípravek, ať je to léčivý přípravek, doplněk stravy. A ten přípravek, který mu doporučujeme, bychom měli vždycky položit na tu táru před toho pacienta, aby vlastně věděl, o kterém přípravku my hovoříme. Vysvětlit způsob léčby, to znamená opravdu shrnout to dávkování. Je to dispenzační minimum, které by mělo obsahovat vždycky to, jak ten pacient bude lék dávkovat, ale obsahuje i další informace týkající se nežádoucích účinků, kontraindikací, způsobu uchování, tam toho víc, o tom si budeme za chviličku hned říkat. Nezapomínat na to, že to správné a bezpečné užívání je velmi důležité a pro nás to je opravdu to, že musíme dodržovat nějakou právní odpovědnost a řídit se zákony. A tady to vlastně poskytování těch informací přímo plyne ze zákona. Je to vlastně tady ta část toho strukturování rozhovoru vysvětlit pacientovi způsob léčby, to dispenzační minimum. A to dispenzační minimum se vždycky odvíjí nebo mělo by být v souladu s SPC, což je souhrn údajů o přípravku. To má vlastně každý registrovaný léčivý přípravek. A jenom upozorňuji na to, že ačkoliv spoustu léčivých přípravků má shodnou léčivou látku, tak my nemůžeme přenést informace z jednoho SPC na lék, který má sice stejnou účinnou látku, ale má schválené svoje vlastní SPC. Co se týká těch příkladů, co bychom měli při té expedici tomu pacientovi říci, a zase neříkám, že mu říkám úplně všechno během té expedice, ale indikace, na co je ten lék určen, jaké dávkování. A rozhodně nestačí říct pacientovi dvakrát denně, protože dvakrát denně může být třeba ráno a odpoledne, to
což znamená nejdéle do 14 hodin. Může to být ráno a odpoledne například nejdéle do 17 hodin v případě nějakých expektorancí. Ráno a večer seberou třeba antihypertenziva nebo vaginální přípravky, ale dvakrát denně také může být pravidelně po 12 hodinách, což se týká antibiotik. Takže vždycky tomu pacientovi říct přesně, kdy ten přípravek má používat. Pak způsob dávkování, ten se určitě, nebo způsob podání se odvíjí od lékové formy. To zda je nutné ten přípravek užívat v souvislosti s příjmem potravy, jestli to bude nalačno, s jídlem nebo po jídle, jestli ten přípravek, ten léčivý přípravek interaguje s potravou nebo nápoj, takže čeho by ten pacient měl vyvarovat, nebo naopak, co tím je vhodné ten lék zapít. Nežádoucí účinky, na ně bychom měli upozornit v případě, že se jedná o nějaké závažné nežádoucí účinky nebo časté nežádoucí účinky, že je velká pravděpodobnost, že většina pacientů ty nežádoucí účinky bude mít. A pak jsou tam nežádoucí účinky také vyplývající z interakcí. Určitě způsob uchování v případě, že se jedná o léky třeba, které jsou háklivé a na světlo, nebo musí být uchovány v lednici, anebo se uchovávají v lednici a po otevření už se nechávají při pokojové teplotě, nebo obráceně jsou uchovávány při pokojové teplotě a po otevření se dávají do lednice. Takže tady to všechno by tam mělo při té expedici zaznít. Na expiraci upozorňuji v případě přípravků, které mají krátkou expiraci, jako je třeba nitroglycerin nebo EpiPen. V případě, kdy je nějaká zkrácená doba použitelnosti po otevření toho přípravku nebo doba použitelnosti po naředění toho přípravku. A způsob likvidace, že nespotřebované léky nebo prošle by měl ten pacient odnést do lékárny, aby byly ekologicky zlikvidovány. Tady jenom příklad, že i u jednoho léčivého přípravku mohou být různé druhy toho dávkování v závislosti na tom, komu ten léčivý přípravek budu doporučovat. Nalgezin je určen pro děti od 12 let a pacienti od 12 let a dospělí mohou užívat jednu tabletu každých 8 až 12 hodin, ale s tím, že pokud ta bolest je silná, tak ten pacient může tu počáteční dávku vzít rovnou dvě tablety najednou a potom vlastně tu jednu tabletu si bere po těch 12 hodinách, anebo si to máme třikrát zhruba po těch 8 hodinách. Ale pokud se bude jednat o pacienta staršího, o seniora, který je tedy starší 65 let, tak tam už by ta dávka měla být pouze dvě tablety denně, s tím, že by tam měl být interval mezi podáním 12 hodin. Tak to jenom ještě neřekla, že ten nalgezin je nesteroidní antifogistikum obsahující naproxen. No a u paralénu tam je vždycky dávka závislá na hmotnosti pacienta, takže tam se vždycky toho pacienta ptám, jednak teda samozřejmě lékovou formu vyberu podle toho zase jedná o dospělého nebo o dítě. A potom to dávkování ptám se, pokud, nebo spíš nechci úplně pacienta urazit, abych z něj nedělal třeba nějakého obézního, tak se ptám, nebo mu řeknu, že pokud ten pacient váží více jak 60 kg, takže je důležité brát ty dvě tablety denně, aby ten lék měl dostatečný účinek. Tam ta analgetická i antipyretická dávka je stejná a odvíjí se od hmotnosti toho pacienta. Ale určitě mu řeknu, že ať si dá pozor, že i spoustu dalších léčivých přípravků může obsahovat paracetamol, aby nedocházelo k násobení té dávky a k překročení třeba maximální dávky, že ten pacient by měl dávat pozor nebo neměl by brát přípravek, pokud má nějaké jaterní onemocnění. A protože není vhodná kombinace paracetamolu s alkoholem, tak ani ranní kocovina by se neměla paracetamola léčit. Jak zvládnout dovednosti mezilidského vztahu, tak určitě umět povzbudit vzájemnou komunikaci. My bychom měli být opravdu empatičtí a pacienta nějak povzbudit a dodat mu nějakou sebedůvěru a to, že nám tedy může věřit a že my tam pro něj jsme v té lékárně. Měli bychom přiměřeně emočně reagovat, ale také umět reagovat na emoční projevy toho pacienta. Stává se, že pacient se třeba rozpláče v lékárně, trápí ho spoustu věcí, tak abychom uměli toho pacienta nějakým způsobem povzbudit a reagovat na to, na ty jeho projevy a výlevy. Udržet přiměřené tempo rozhovoru, takže nemluvit ani příliš rychle, ale zase ne úplně příliš pomalu. Když tak vrátit se k tomu, co už bylo řečeno, abychom pacientovi zopakovali, aby tomu dobře porozuměl. A to, co je důležité, umět sladit své neverbální projevy s projevy verbálními. To je to, jak jsem říkala minule, že musí být opravdu v rovnováze a pokud převažuje to neverbální nad tím verbální, tak s tím pacient bude
věřit tomu, co mu sdělujete neverbálně. Udržet i přiměřený oční kontakt s pacientem. A důležité je do té komunikace zapojit co nejvíce smyslů. Tam jsem si dala jen obrázek parfému a obuvi, nebo může tam být třeba oděv nějaký. Určitě nikdo z nás si nekoupí parfém, ke kterému nepřičichl, který si nevyzkoušel na vlastní kůži. A určitě si nekoupíte boty nebo šaty, o kterých jste jenom slyšeli, aniž byste je viděli a vyzkoušeli si je, jak vám budou slušet a jestli vám dobře padnou. A přesně tak to má ten pacient i u těch léčivých přípravků a doplňků stravy a zdravotnických prostředků toho všeho, co se v lékárně vlastně prodává a doporučuje. A důležité je vždycky do toho rozhovoru, do toho dialogu opravdu zapojit co nejvíce smyslů, aby ten pacient ty informace měl úplně ty nejobsáhlejší. My víme, že okem vlastně vnímáme 70% informací, sluchem 20% a na ostatní smysly nám přichází nějakých 10%. Takže opravdu ideální je, jenom že pacient o tom přípravku slyší, že my mu něco říkáme, ale pro ně je velmi důležité, aby ten přípravek viděl na vlastní oči, aby si to dokázal spojit to, o čem mluvíte, s tím, co vlastně on vidí. Proto jsem říkala, že vy si taky nikdy nekoupíte něco, co jste nikdy neviděla, jenom jste o tom slyšeli. A to platí právě u toho léku, že my bychom ten léčivý přípravek, doplněk, stavit, cokoliv pacientovi doporučujeme, mu měli ukázat, aby ten pacient to viděl. Chybou je tady na tom horním obrázku, že ta lékárnice tady jenom ukazuje za sebou v regálu nějaké přípravky. A teď si vemte, že ten pacient je poměrně, nebo pacientka poměrně vzdálená, takže ona si na to pořádně nebude vědět, nevidí to vlastně v tom trojrozměrném, ale jenom dvojrozměrně to vidí. A ještě bude koukat tady, je tady nějaká akční nabídka, co tam paní magistruči nahoře máte v té akci. Opravdu ideálně ten přípravek vzít do ruky a pacientovi ho prostě položit na tu táru. Neříkám, že ho budeme dávat takto do ruky, ale pacient by ho měl mít před sebou, aby si ho případně do té ruky mohl vzít sám. A protože bychom měli opravdu těch smyslů zapojit co nejvíce, tak není to jenom o tom, že ten přípravek ukazujeme, ale my i nějaké diagnózy můžeme stanovat tím, že pacientovi to ukážeme na sobě, jak třeba ten, jak ta obtíž probíhá v našem těle. Tak tady jenom taková ukázka. Přijde pacient do lékárny a bude chtít něco na kašel. Prosím, něco na kašel. Obvykle následuje tady ta otázka, a jaký ten kašel je? Suchý, dráždivý nebo průduškový? No, dráždivý. Jenom si uvědomte, že ať budete mít kašel suchý nebo průduškový, vždycky vás bude dráždit. Takže i ten průduškový kašel je skutečně pro pacienta obtěžující a subjektivně ho dráždí. A proto vám doporučuji, při zjišťování typu kašle nepoužívejte slovo dráždivý. Opravdu je velká spotřeba nad užívání antitusik, i když ten pacient by třeba měl být indikovaný na expektoranci. A je to právě z toho důvodu, že pro něj ten kašel je prostě dráždivý jakýkoliv. Ale co je určitě lepší, pacientovi ukázat, odkud ten kašel jde a podle toho vlastně určit, jestli budu dávat expektorancia nebo antitusika. Když se budu pacienta ptát, no a jde vám to z krku nebo z průdušek, aniž bych to na sobě ukázala, tak než si pacient uvědomí, no tak kde je ten krk, kde jsou ty průdušky. Takže já vždycky na sobě ukazuju tak, jaký ten kašel máte. A já klidně můžu říct, jestli je suchý nebo průduškový. Pacient bude, vidím, že kouká tak jako divně, nerozumí mi, tak co zeptám. No, jde vám to a ukazuju to jakoby tady takhle na sobě, na krku. A jde vám to tady jenom odsud z krku, že nic nevykašláváte, anebo vás to trápí tady dole na průduškách. A ten pacient ještě nemusí mít úplně hleny, ale on tam cítí na těch průduškách, že se mu tam něco děje, že ho tam třeba to bolí, svírá, pálí, že ho tam nějakým způsobem jakoby nutí k tomu kašli. A podle toho, kde ten kašel vlastně se jakoby tvoří, kde se bere, tak podle toho tomu pacientovi já vlastně určím tu léčbu. Ale s tím, že mu vždycky řeknu, že ten kašel velmi často může začínat jako suchý kašel, během několika dnů může spadnout dolů na průdušky. V tom případě je nutné změnit tu léčbu, řeknu pacientovi, ale pak se může stát, že po té, co vlastně ty hleny všechny vykašle, může zase být ten kašel pouze takový ten suchý, obtěžující,
a nic ten pacient nevykašlává, takže zase se může vrátit pak zpátky k tomu antitusiku. A to si myslím, že je informace, kterou ten pacient by měl právě u toho kašle slyšet, to, že se v průběhu onemocnění ten kašel může měnit na různé ty typy. Tak, jak zvládnout komunikační dovednosti? Určitě používat cílené problém uzavírající otázky. Konkretizovat problém, přesně ho popsat. Umět udělat i krátká a výstižná shrnutí dané problematiky, protože těch informací, které tomu pacientovi poskytujeme, je celá řada. Pro nás jsou to naprosto jasné, známé informace, ale pro pacienta jsou to informace nové, které slyší poprvé a on si opravdu nedokáže zapamatovat všechna sdělení, která mu říkáte. A je třeba vždycky to takým nějakým způsobem mu to tomu pacientovi shrnout a říct mu takové ty jenom ty základy. Poskytovat informace po malých dávkách, opravdu neřeknu mu prostě celé SPC, ani by samozřejmě nevím, ale nebudu mu tam číst, ale řeknu mu informace, které jsou pro něj důležité. Kontrolovat, zda pacient porozuměl informaci. Kontroluji to nejen tím, že poslouchám, že ten pacient říká ano, to je mi to jasné, ale i na toho pacienta se dívám, protože i ten pacient komunikuje neverbálně a on vám mnohdy tou neverbální komunikací řekne, že tomu nerozumí. Tím, že se zasekne, udělá nějaký třeba zvláštní pohled, že vidíte, že prostě se tomu diví, pootevře ústa, když je to tak vidět moc není pod těmi rouškami, respirátory, ale určitě to na něm poznáte, že ten pacient tomu nerozumí. Komunikovat vždycky srozumitelně, nepoužívat nevhodná slova, a to jsou ta slova, o kterých jsme si minule říkali a která jsme vlastně přeformulovali, takže jenom pro zopakování. Slova začínající předponou ne, slova, která nám něco nařizují a zakazují, musíte, nesmíte, slova, která něco zpochybňují, mělo by to zabrat, máme jenom ten a ten přípravek, to si každý na sobě musí vyzkoušet. Slova, která vyjadřují neochotu, to bych vám musela objednat. A slova, která mají negativní náboj, jako jsou slova ale, problém, nemáme, horší, proč, bohužel snad. A neměli bychom zapomínat, k čemu dochází při přenosu informace. My vlastně jako zdroj té informace, jako ten vysílač, potřebujeme pacientovi nějakou informaci sdělit. A my nějakým způsobem kódujeme. My většinou kódujeme do řeči. Do řeči toho klienta a do řeči užitku. Tou přenosovou cestou, tím kanálem, většinou bývá vlastně ten interaktivní ten dialog s tím pacientem, to, že toho pacienta mám proti sobě, ale tou přenosovou cestou může být třeba i zprostředkováno to, že to píšu pacientovi na krabičku nebo třeba mu něco ještě píšu na nějaký bloček, do nějaký papír, aby měl těch informací víc, protože ne vždycky ten lék je určen tomu, kdo tam proti mě v té lékárně stojí, ale tím přenosovým kanálem tou cestou může být právě ten vlastně jakoby zprostředkovatel té informace. A pak je důležité, aby ten příjemce uměl dekódovat tu informaci, kterou já mu sděluji. To znamená, že právě budu mluvit tou řečí klienta, aby mi pacient rozuměl. Když budu mluvit latinsky, tak mi porozumí opravdu jenom ten zdravotník, lékař, zdravotní sestra, ale neporozumí mi ten laik, kterému ta informace je určena. Je velmi důležité, nebo záhodno, abychom měli tu zpětnou vazbu, abychom viděli právě to, jak ten pacient reaguje na ty naše informace. A neměli bychom zapomínat na to, že vždycky se objeví nějaké šumy během té komunikace, které mohou mít vliv na to nepochopení té informace, kterou sdělujeme. Neměli bychom zapomínat na to, že 1/3 informací nestačí průměrně inteligentní pacient zaznamenat a zapamatovat si. Takže vemte si, že to, co někomu říkáte, tak už tak víte, že prostě 1/3 průměr inteligentní člověk vůbec prostě nevstřebává, nezaznamenává, nepamatuje si to. A proto, že tady to víme, tak bychom měli formulovat skutečně co nejkratší věty. Čím bude kratší věta, tím máme větší šanci, že ten pacient tomu porozumí a že si tu větu zapamatuje. Nepoužívat cizí a odborné výrazy, ty nejdůležitější informace vždycky zopakovat a ověřit porozumění. A klidně tomu pacientovi zeptat se, a bylo vám to jasné, mám vám to ještě jednou zopakovat, vyjádřila jsem se dostatečně přesně. Tohle všechno je důležité. A teď podle čeho vybrat vlastně tomu pacientovi ten přípravek v lékárně, protože to množství těch produktů, které v lékárně máme, je poměrně široké, ale ne vždycky doporučujeme stejné ty přípravky na vlastně ty indikace pro toho pacienta.
Tak, v lékárnách máme léčivé přípravky, a to buď klasické léčivé přípravky, tradiční rostlinné léčivé přípravky, pak také homeopatické přípravky. Ten klasický léčivý přípravek je vždycky látka nebo kombinace látek, které mají léčebné nebo preventivní vlastnosti. Na první pohled vlastně poznáte léčivý přípravek od doplňku stravy podle toho, že má vždycky na sobě registrační číslo, ať našeho SÚKLu nebo vašeho SÚKLu, anebo je tam třeba i Evropské agentury, tam ten to registrační číslo. A pokud ten pacient má nějaký problém, že potřebuje léčit nějakou nemoc, nebo potřebuje něco užívat za účelem prevence, nějakého onemocnění, tak by měl dostat od nás léčivý přípravek. Pak tam máme ten tradiční rostlinný léčivý přípravek, což je přípravek, který je tradičně používaný v humánní léčbě, není škodlivý a ta účinnost byla prokázána na základě dlouhodobého používání a zkušeností. To znamená, že musí být používán alespoň 30 let a z toho 15 let v Evropské unii. Homeopatický přípravek je sice léčivý přípravek, ale nemá úplně vlastnosti léčivých přípravků. Ty látky, které jsou v něm vlastně obsaženy, tak jsou to látky, které nemají prokázaný léčivý účinek. Pak máme veterinární léčivý přípravek, který se teda používá vlastně k léčbě a prevenci onemocnění u zvířat. Zdravotnický prostředek, který se používá nebo má specifické použití pro diagnostické a léčebné účely, jako je stanovení diagnózy, prevence, monitorování a také i léčba, mírnění onemocnění, mírnění nebo kompenzace poranění nebo postižení, vyšetřování a kontrola početí. A z takové nejznámější jsou vždycky ty testy těhotenské a ovulační, ale mezi zdravotnické prostředky samozřejmě patří notoricky známá třeba obinadla, náplasti, ale patří sem velmi často i různé bylinné syrupy a třeba pastilky proti bolestem v krku patří velmi často mezi zdravotnické prostředky. Pak máme doplňky stravy. Tam je třeba si uvědomit, že doplněk stravy nebo výživový doplněk je vždycky potravina, která má nějaký zvýšený obsah vitaminů, minerálů nebo dalších látek, které mají nutriční nebo fyziologický účinek. Ale jak už vyplývá vlastně z názvu toho přípravku, je to přípravek, který je vyroben za účelem doplnění běžné stravy a není určen k léčbě ani prevenci onemocnění. Takže pokud pacient k nám přijde, že má nějaký zdravotní problém, tak bychom neměli dávat doplněk stravy, ale měli bychom dát léčivý přípravek. Pak tam patří potraviny pro zvláštní výživu, tam je celá řada, tam patří mimo jiné, je to takové kojenecká výživa a výživa malých dětí. Pak máme kosmetické přípravky, které se tady používají na různé části lidského těla, na zuby, sliznice, jsou vlastně určeny za účelem čištění, parfemace, změny vzhledu, jejich ochrany, udržování v dobrém stavu nebo úpravy tělesných pachů. A velmi často u kosmetických přípravků nenajdete datum expirace a nenajdete tam tady tu značku toho otevřeného kelímku, když vždycky to ta číslice s tím M-kem značí počet měsíců vlastně po otevření, kdy ten přípravek se může používat. Já tady úplně nemám tady to moc ráda, protože ani v drogerii si nerada kupuji tady ty přípravky, protože v té drogerii třeba může být na tom regále 5 let, může být už žluklý, ale pořád má vlastně tady deklarované to, že se může používat 12 měsíců po otevření. Takže lépe volit kosmetické přípravky, kde je teda napsána i ta doba expirace, ačkoliv v Evropské unii to prosím povinnost není. Pak máme nějaké chemické látky, ty se až takových neprodávají, ale určitě biocidy, což jsou nějaké třeba repelenty v lékárnách a také dětská výživa. Co se týká právě toho, proč pacienti chodí do lékárny, tak není to jenom o tom, že by chodili pouze pro léky, ať na recept nebo bez receptu. Ale jak vidíte, tak 50% dotazovaných si kupuje doplňky stravy, 26% potraviny, i když my víme, že doplňky stravy jsou to potraviny. Ale vidíte, že teda pacienti tady to trošičku rozlišovali a chodí si teda nejenom pro ty léky, ale i pro ty doplňky stravy. A jaký je rozdíl mezi léčivým přípravkem a doplňkem stravy, to už jsem víceméně naznačila, že léčivý přípravek budeme používat vždycky za účelem léčby nebo prevence určitého onemocnění a v rámci registračního řízení je vždycky hodnocena jakost, bezpečnost, účinnost a také biologická dostupnost léčivých látek, což vlastně u doplňků stravy nebývá. Ten je tedy vyroben za účelem doplnění stravy,
není určen k léčbě ani prevenci. Je zde hodnocena pouze zdravotní nezávodnost, to znamená, zda neobsahuje těžké kovy, ale není hodnocena ani účinnost, ani biologická dostupnost. To, jak vlastně mezi sebou posuzovat také ty léčivé přípravky a doplňky stravy, je to, že každý registrovaný léčivý přípravek vlastně musí mít schválené SPC, to je ten souhrn údajů o přípravku, který je vždycky součástí rozhodnutí o registraci léčivého přípravku. A co se týká doplňků stravy, tak některé doplňky stravy, nebo respektive ty látky, které jsou v nich obsaženy, mají takzvaná zdravotní tvrzení, která jsou obecná ta tvrzení a platí vždycky pro všechny ty doplňky stravy, které obsahují tu látku, která má schválené zdravotní tvrzení. Což u těch léčivých přípravků neplatí, protože každý léčivý přípravek má schválené svoje vlastní SPC a ty informace nejsou přenositelné na ten druhý přípravek. Tady jenom pro příklad, když se podíváme na léčivou látku bisoprolol, tak já teda mám tady léčivé přípravky, které jsou tady dostupné na trhu v České republice, ale jenom zase, abyste takhle budete i postupovat vlastně v případě u vás schválených registrovaných léčivých přípravků. Účinná látka bisoprolol má schválené tři indikace. Hypertenzi, ischemickou chorobu srdeční a stabilizované chronické srdeční selhání se sníženou systolickou funkcí levé komory. Ale ne všechny ty léčivé přípravky mají schválena všechny ty tři indikace. A když mi přijde pacient, který bude mít napsaný třeba ten bisoprolol aurovitas, já ho nebudu mít skladem a budu mu chtít dát vysoká, tak pozor, já vlastně nevím, na jakou indikaci pacient ten lék má předepsaný. A pokud to bude na tohleto stabilizované chronické srdeční selhání a já mu dám tady ten lék, který to nemá, tak vlastně dávám lék off-label. A to není vůbec správné. Takže jenom pozor, pokud budete praktikovat generickou substituci, tak si dejte i pozor na to, co je v těch SPC, těch konkrétních přípravků, abyste opravdu něco nedávali špatně a neměli potom problém i s tou léčbou a s lékaři a s pacienty. Co se týká těch tvrzení, která jsou tedy u těch doplňků stravy, tak ona existují vlastně existují tři typy těch tvrzení. Jsou to výživová tvrzení, zdravotní tvrzení a léčebná tvrzení. To výživové tvrzení je tvrzení, které uvádí, naznačuje nebo ze kterého vyplývá, že potravina má určité prospěšné výživové vlastnosti a to v důsledku energetické hodnoty, kterou poskytuje ve snížené nebo zvýšené míře, anebo neposkytuje, nebo ji to neobsahuje. A nebo v důsledku živinčinných látek, které buď obsahuje ve snížené nebo zvýšené míře, nebo neobsahuje. Pak tu tvrzení zdravotní, toto je takzvané funkční zdravotní tvrzení, které je obecně známé a ono vlastně popisuje nebo odkazuje na význam určité živiny nebo látky, na růst a vývoj organismu a jeho fyziologické funkce, nebo na psychologické a behaviorální funkce, nebo snižování nebo kontrolu hmotnosti, nebo snížení pocitu hladu, či zvýšení pocitu sytosti, nebo snížení množství energie obsažené ve stravě. Jsou to vlastně zdravotní tvrzení, která jsou obecná a ta se právě uvádí u těch doplňků stravy. A pak jsou léčebná tvrzení a tady jsou u doplňků stravy zakázána. A jsou to třeba tvrzení, která jsou ty vlastnosti, které umožňují zabránit určité nemoci, zmírnit ji nebo vyléčit. Nesmí tam být třeba názvy nemocí, jako je chřipka, nachlazení, průjem, akné, názvy třeba symptomů, bolest, horečka, zvracení. Nesmí tam být ani třeba slova, která jsou spojená s onemocněními a zdravotními problémy, jako je lék, léčit, akutní, chronický, prevence. Nesmí tam být ani třeba grafické znázornění nějakých orgánů nebo grafické vyjádření lékaře, aby to evokovalo to, že to, ten doplněk stravy je vlastně doporučovaný lékaři a je, dá se používat k léčbě nějakých onemocnění. Takže pozor na tadyhle ta onemocnění, na tadyhle ty, ta tvrzení. Oni to to není vlastně vaší parketou, ale tohle to musí všechno hlídat výrobce. A musí si dávat opravdu velký pozor, protože tady to platí opravdu v celé Evropské unii. Pak ještě existují zdravotní tvrzení, která najdeme na takzvaném on-hold seznamu, která se týkají hlavně rostlin. A jsou to vlastně, je tam seznam různých látek, kdy ještě EFSA neposoudila, ale ani nevydala kladné rozhodnutí, ani nezamítla, takže ten seznam se zatím může, nebo ty informace z toho seznamu se mohou u těch doplňků stravy používat.
Když se podíváme na ty rozdíly právě v těch, u těch léčivých přípravků a doplňků stravy, tak co se týká léčivých přípravků, tak tam mají schválené své SPC. A když se tady podíváme na dva léčivé přípravky, které mají stejnou léčivou látku a máme tady trošičku jinou lékovou formu, tak si můžeme podívat se do SPC, že mají úplně i trošičku odlišné schválené indikace. Já to tady nebudu číst, jenom na to upozorňuji, abyste opravdu nemůžete se podívat na jeden přípravek a říct si, že teda to samé platí pro ten druhý, který se stejně jmenuje, ale tam třeba stejná léková forma nebo jiné množství té účinné látky. A co se týká těch doplňků stravy, tak jakmile tam ta látka, která má to schválené zdravotní tvrzení je, tak se ta informace může použít úplně u všech doplňků stravy. Tady jenom příklad. Vitamin C mimo jiné přispívá k normální tvorbě kolagenu pro normální funkci krevních cév, kostí, chrupavek, dásní kůže a zubů. Což by platilo třeba pro tady ten celaskon limetku, což jsou takové cucelé pastelky, které ještě obsahují teda navíc, ale je tam ten celaskon, platí tam toto. A protože výrobci, kteří vyráběli doplňky stravy, které se týkaly vlastně výživy kostních chrupavek a používaly se na onemocnění kloubu, což není správné, protože to je doplněk stravy, tak se nemůže používat v léčbě onemocnění. Tak výrobci, protože tam nemohli ani ty klouby zobrazit, ani tam napsat, že to je na ty klouby, tak tam vždycky přidali trošičku vitamínu C, který má tady to schválené zdravotní tvrzení a už na ty přípravky vlastně mohli tady tu informaci dát. A jenom když se podíváte, ono jsem tady koukám, že jsem trošičku grafika rozhodila, ale vidíte, že tady třeba v jedné tabletě vitaminu C jenom 6 mg, tady jeho 20 mg. Jsou to skutečně jakoby zanedbatelná množství, ale protože už tam ten vitamin C je, tak výrobce tam tady to, co se týká těch chrupavek, může napsat a namalovat. Colafit, nevím, jestli znáte nebo neznáte, původně i tady ten Colafit měl trošičku jiný obrázek, ale protože Colafit nebo kolagen nemá žádné schválené zdravotní tvrzení, tak ani výrobce tady to uvést na tu krabičku nemůže, takže on tady napíše pouze, že to je doplněk stravy, že to je čistý krystalický kolagen, nějakou dávku, ale nemůže tam napsat, že to je na klouby. Pokud ale do toho přípravku vloží vitamin C, i když on je, zvlášť jsou ty kostičky, zvlášť jsou ty tablety, tak už tady může ten kloub namalovat a může napsat, že je to na klouby, vaziva a kůže. Takže hodně výrobců tady to obchází tím, že tam dá látku, která má schválené zdravotní tvrzení a už tam můžete ty informace na ty doplňky stravy uvádět. Další příklad z praxe je přípravek Carbomedicinalis a Carbosorb. Carbomedicinalis je doplněk stravy, který obsahuje 300 mg aktivního uhlí v jedné tabletě. Může se užívat od 3 let. Dávkování je 3 tablety jednou denně, alespoň 30 minut před jídlem, anebo 3 tablety po jídle po dobu obtíží. A zdravotní tvrzení u aktivního uhlí je, že přispívá ke snižování nadměrné plynatosti po jídle. Ale ještě navíc tady má napsáno, v tom tvrzení je takové jakoby upozornění, že to tvrzení se může používat pouze u potravin, které obsahují 1 gram aktivního uhlí v kvantifikované porci. To znamená, že tady ani ty 3 tablety nám teda nedají ten 1 gram, takže i tady to už je trošičku na hraně. Ale budiž máme teda Carbomedicinalis, což je doplněk stravy, čili můžeme ho podle zdravotního tvrzení používat na snížení plynatosti. Co se týká Carbosorbu, jedná se o léčivý přípravek, který obsahuje 320 mg aktivního uhlí. Opět může se podávat od 3 let, ale vidíte, že ta dávka je vyšší, 3 až 4 krát denně 2 až 5 tablet. A protože to je léčivý přípravek, tak má schválené i indikace. A mimo jiné jsou tam akutní průjmy a střevní infekce. Tak a teď otázka pro vás. Přijde pacient do lékárny a bude chtít něco proti průjmu. Co mu doporučíte? Carbomedicinalis nebo Carbosorb? Když bude mít průjem. A tam, jo, mi to píše do chatu, ano, děkuju. Jo, výborně, jsou tam Bčka, přesně tak. Musí to být ten léčivý přípravek, nikoliv doplněk stravy, který není určený k léčbě průjmu. Tak, další příklad. Přípravky na prostatu. Na trhu najdeme celou řadu přípravků, jsou to léčivé přípravky nebo doplňky stravy. Prostamouno je léčivý přípravek, kdy se užívá jedna tableta nebo tobolka denně. Prostakan forte je
také léčivý přípravek, který se užívá dvakrát denně. Tady jenom upozorňuji na to, že to není jenom pro muže, třeba ten Prostacan Forte, ale používá se i při dráždivě močové měchýři, kdy přípravek mohou užívat také ženy. A pak máme doplněk stavit Prostenal Control, který zase obsahuje podobné výťažky z bylin, ale má tam i nějaké vitamíny, o kterých můžeme vlastně mají nějaká schválená zdravotní tvrzení. Takže tam je teda na podporu zdravé prostaty, normální prout moči, podpora potence, to je tím dáno tím zinkem. A teď přijde pacient do lékárny, takže máme tady proti sobě tady léčivé přípravky a doplněk stavy a přijde pacient, který má problém s prostatou. Lékař vyloučil závažné příčiny onemocnění a řekl mu, ať si v lékárně něco koupí. Co byste mu doporučili? I uvědomte si, že teda problém s prostatou tam je, takže tam nějaké zdravotní, nějaké onemocnění tam je. Lékař vyloučil závažné příčiny onemocnění, takže to diagnostikoval tak, že teda ten pacient nemusí užívat nějaké jiné léky, které by mu to musel předepsat a řekl mu, aby si teda něco na tu podporu teda té prostaty koupil, tak co byste doporučili? Prostamol Uno, Prostacan Forte, Prostenal Control. Prostamol Uno je léčivý přípravek, Prostacan také, Prostenal je doplněk. Ano, už tam nějaké odpovědi. Mhm. Tak ještě zkuste někdo. Jste tam vůbec ještě jste, jestli jste neodešli tuto pozdní hodinu pryč. Tak, správně by byla odpověď A nebo B. Určitě by se v tomto případě doporučila léčivý přípravek, jako ten Prostenal, jako doplněk stravy bych nechala být. Ale může se stát, že pacient zatím nemá žádné problémy, ale chtěl by na tu prostatu už něco užívat, tak to v tom případě byste pacientovi doporučili. Je k vám do lékárny, bude něco chtít, že sice problém nemá, ale že už by třeba něco jako takový rád bral. Mhm, perfektně, děkuji. Céčko, doplněk stravy. Perfektně. Diosmín. Diosmín je zase léčivá látka, která je obsažena jak v léčivých přípravcích, tak doplňcích stravy. Já teď vám tady ukážu opravdu jeden příklad, který se mi opravdu v praxi i stal. Detralekci léčivý příprav, který je vázený na lékařský předpis, pak máme diozen, což je léčivý přípravek volně prodejný, a pak máme spoustu doplňků stravy. Já jsem tady uvedla jenom jako příklad jeden z mnoha, což je diosminol, doplněk stravy. Tak, co se týká hemoroidů. Hemoroidy, nebo na hemoroidy se může používat i Detralex, který má tady tu indikaci schválenou. Je to mimo jiné ta léčba hemoroidální onemocnění a také té chronické ženy insuficience. Ale ten léčivý přípravek má indikační omezení. To znamená, že z prostředků veřejného zdravotního pojištění je hrazen v indikaci symptomatické léčby chronické žilní nemoci a hojení bercových venózních vředů. A tady jsou ještě potom nějaká omezení, že v případě, že ta léčba není dostatečná, tak by se měl po 2 až 3 měsících přestat s tou léčbou. Tady zase je to u těch bercových vředů, je to 6 měsíců. A on je opravdu velmi účinný právě v případě toho hemoroidálního onemocnění. A to se stává velmi často, protože tady v tom případě to nehradí pojišťovna, tak lékaři posílají pacienty s tím hemoroidálním onemocněním do lékárny, ať si koupí klidně doplněk stravy, řeknou vám, že mu nemůžou ten Detralex napsat na hemoroidy, ať si v lékárně něco koupí, že to v podstatě je úplně stejný. A klidně koupí ten diosminol. Tak myslíte, že tady to je správně? Že ten lékař teda pacienta s onemocněním poslal do lékárny, ať si koupí co, že to je v podstatě jedno to též? Zkuste říct. Tak myslíte, že dělá lékař správně? Mně se tady to stalo, že přišel pacient s tím, že má teda ty problémy, má hemoroidální onemocnění, ať si teda něco koupí, no není to správně, děkuju. V tady tom případě doporučit léčivý přípravek klidně ten diozen, který má schválené SPC a má tam schválenou indikaci na léčbu hemoroidálního onemocnění. A to je opravdu jakoby ta správná varianta a pacientům bychom to tady to měli i vysvětlit. No a jak se orientovat v těch doplňcích stravy? Ono je to velmi těžké se někdy v tom opravdu jakoby vyznat a já si vždycky dělám pro sebe nějaká různá srovnání a snažím se pátrat po tom, kdo ten přípravek vyrábí, ten doplněk stravy, jestli ten doplněk stravy má nějaké studie klinické a podobně.
Tady to je jenom článek, který on už neplatí a spoustu těch přípravků si nevyrábí. Já jenom chci ukázat, že skutečně ty rozdíly v doplňcích stravy jsou. A tady to byl článek, který vyšel v roce 2008, kde provedli analýzu kloubních preparátů a opravdu to publikovali, takže to nebylo zaslepené, takže tam neměli, že by to byla jako A, B, C látka. Ale tady vidíte, že bylo deklarované nějaké množství. A teď vidíte vlastně, jaké množství tam skutečně bylo. Že tady bylo teda deklarováno 800 mg, ale nalezeno nějakých 600. A tady u toho chondroitin sulfátu, tady v tom případě toho přípravku bylo deklarováno 200 mg, ale v jedné tabletě bylo 22. Takže myslím, že tam byla desetina toho, co bylo napsáno, že vlastně tam v tom doplňku stravě. A proto bychom právě v případě nějakých kloubních onemocnění, začínajících artritid, neměli dávat doplňky stravy. Ale měli bychom dát registrované léčivé přípravky, které mají klinické studie a potvrzenou účinnost. Ty doplňky stravy můžeme dávat jako takzvanou prevenci v případě, že ten pacient už něco má, ty klouby chce užívat, má je třeba víc namáhané, jedná se o sportovce, těžce fyzicky pracujících, ale kteří ještě problémy nemají. A jak se právě v těch třeba přípravcích orientovat, tak jste se učili, nebo se budete učit o extraktech, o tom, co je to standardizovaný extrakt a co je širokospektrý extrakt. Pokud budete mít tu možnost, tak dávejte přednost standardizovaným extraktům, kde je vždycky garantované stejné množství účinné látky nebo těch látek ve všech šaržích tady toho přípravku. Takže kdykoliv ten přípravek si pacient koupí, tak tam bude mít vždycky stejné množství té dané látky. U těch širokospektrých extraktů si vždycky označují nějakým poměrem a ten poměr vlastně vyjadřuje, kolik bylo výchozí suroviny použito na 1 kg extraktu. Neznamená tedy, že 10:1 je 10x silnější, ale lze teda předpokládat, že bylo na 1 kg extraktu použito 10 kg té výchozí suroviny. A nelze nikdy určit přesný obsah té účinné látky. Spíš z toho odvodíte, že čím vlastně jakoby je to, ten poměr, jak vyšší to první číslo, tak většinou je to nákladnější ten extrakt, že bylo použité větší množství té výchozí suroviny. U laktobacilů. Laktobacily jsou doplňky, nebo oni některé laktobacily patří i mezi léčivé přípravky, které mají schválené SPC, tak tam je to úplně v pořádku. Ale jinak laktobacily nemají schválená zdravotní tvrzení, ačkoliv existují právě různé studie. A vlastně i někdy ta taxonomie nám pomůže určit kvalitu toho doplňku stravy, když tam vlastně ten výrobce uvádí jednak druh, teda jednak rod, ale také druh, v případě i ten použitý kmen. Takže to vám zase evokuje to, že ten přípravek bude kvalitnější. Co se týká beta-glukanů, tak beta-glukany jsou v současné době jakoby velmi používané a hojně používané. A i právě v době covidu se dají používat jednak preventivně vlastně k posílení našeho imunitního systému. Dají se používat i vlastně v průběhu onemocnění covidem, ale u jenom mírných a středně závažných těch onemocnění, těch průběhů onemocnění. Protože ta kvalita beta-glukanu je opravdu různá, protože záleží velmi na tom, jaký je zdroj toho beta-glukanu, jaký ten výrobce použil proces izolace, jak standardizoval ten extrakt. Tak my prakticky nemůžeme udělat generickou substituci, jako je to u vlastně syntetických látek. A tady je vždycky důležité se podívat skutečně, kdo ten beta-glukan vyrobil, kde je teda původ toho beta-glukanu, případně jestli existují klinické studie na daný beta-glukan, jestli je ověřená účinnost a bezpečnost, to znamená, že se nevstřebává do krevního oběhu a zda teda ten přípravek je standardizovaný. Určitě nemůžeme říci, že hlíva ústřičná je to též, co imunoglukán. Hlíva ústřičná je zdrojem imunoglukánu, ale ty výrobky se opravdu velmi od sebe liší tím, že obsahují některé, mají jenom tu pomletou, usušenou tkán hlíví ústřičné, některé ty přípravky mají vlastně ten standardizovaný komplex, takže ty jsou mnohem vždycky účinnější. Tady jenom pár přípravků, které najdete na trhu, ale existuje jich samozřejmě mnohem více a tady by ta role toho lékárníka nebo farmaceutického asistenta měla být opravdu nebo je nezastupitelná, protože by ten expedient měl pacientovi doporučit nějaký ten přípravek a říct, jaký je v tom rozdíl. A určitě nemůže říct, že je to v podstatě jedno, že v regálu, ať si pacient vybere, protože tam prostě ty hlívy imunoglukany nebo beta-glukany, to je jedno a to též. Rozhodně to jedno a to též není.
U koenzymu třeba Q10, tam je důležité podívat se na to, jaká byla použitá surovina a jakou metodou byl ten koenzym Q10 zpracován. Jestli se jedná o fermentaci z klasinek, kdy vzniká transizomer identický s lidským, nebo zda dochází k syntetické výrobě buď z tabákových listů, cukrové třtiny nebo řepy. A tam potom vzniká vlastně cisizomer, který se přírodně vyskytuje, obsahuje ještě navíc nějaké přímisy. Vždycky je důležité podívat se na kvalitu zpracování, jestli třeba byly nějaké standardy použity při té výrobě. Určitě jaká je léková forma, protože víme, že koenzym Q10 se mnohem lépe vstřebává, pokud je rozpuštěný v rostlinném oleji a vlastně želatinové kapsly. A ta tmavá kapsle chrání před rozkladným působením světla. A potom jaká je dávka v tom přípravku, protože dneska se opravdu doporučuje větší dávka toho koenzymu Q10, protože nám ten koenzym Q10 vlastně klesá s věkem a vlastně od 20 let už se nám ho tvoří méně a v 50 už máme opravdu jakoby velmi málo, takže je důležité ho dodávat ve větší dávka, takže vykláněla bych se opravdu té dávce 60 i 100 mg. Nebo v případě, že pacient užívá léky na snížení hladiny cholesterolu, takzvané statiny, které vlastně nám blokují syntézu koenzymu Q10, který se nám ještě v těle přirozeně tvoří. U brusinek tam je důležité podívat se na obsah antokyanidinů a proantokyanidinů, které jsou vlastně nositeli toho účinku. A ten obsah proantokyanidinů je standardizovaný a farmakologicky změřitelný, takže se dají opravdu ty přípravky mezi sebou porovnat. A je důležité podívat se na to, aby v tom v té denní dávce bylo 36 mg pro antokyanidinů, což je vlastně podle francouzské státní autority dávka, která je nutná k tomu nějakému minimálnímu účinku. Pozor na doplňky stravy, jak jsem říkala, že doplňky stravy nejsou určeny k léčbě a prevenci onemocnění, tak ale oni samozřejmě nějaký účinek mají a nemůžeme je doporučit ty doplňky stravy všem. Nemůžeme říct, že nejsou neúčinné, nemusí být také zcela neškodné a je nutné i u těch doplňků stravy vždycky hlídat interakce a kontraindikace. A i u prodeje těch doplňků stravy bychom nějaké důležité informace vždycky tomu pacientovi měli sdělit. Není to tedy povinnost ze zákona jako té léčivých přípravků, ale i tak bychom pacientovi měli vždycky u těch doplňků stravy něco říct. Jenom příklad, na co si dávat vždycky pozor, tak u vlákniny, že může snižovat účinek jiných současně podávaných léků a proto je nutné dodržovat odstup 1 až 2 hodiny. U červené rýže, červená rýže obsahuje vlastně monakolínka, který je v podstatě totožný se statinem, lovastatinem, čili může mít stejné nežádoucí účinky až vlastně rabdomiolýzu, což je rozpad svalstva, může opravdu končit i smrtí. Takže důležité i třeba na tady ten nežádoucí účinek, který je opravdu nebezpečný, tak by se mělo i u toho doplňku stravy upozornit. Rozhodně nikdy nekombinovat se statiny, tu červenou rýži. U třezalky dát pozor na věk, těhotenství, kojení, ale interakce i s léky, jako antikoncepce, antidepresiva, triptany, varfarin. Zase apeluji na to, že pokud budete vydávat antikoncepci na lékařský předpis, nestačí tomu pacientu nebo té pacientce říct si, kolik ta antikoncepce stojí, ale je důležité tam říct si, na co si má ta pacientka dávat pozor, že má teda užívat ten lék pravidelně, pokud možno ve stejnou denní dobu, by vlastně dala pozor na to, že pokud by užívala antibiotika nebo tu třezalku, takže by mohla být opravdu snížený účinek té antikoncepce. Je důležité třeba dávat pozor i na sluníčko, na solária, protože může docházet pro pigmentaci pokožky a pak se pacientky diví, proč se jim dělají ty hnědé fleky po obličejích. Je to opravdu následkem té antikoncepce a toho slunečního záření. U šalvě dávat pozor na věk, těhotenství, kojení, ale také interakci s léky, a jako je například varfarin. Tak, teď jsem skončila tu hlavní přednášku. A teď tam mám takovou hru s otázkami. Pokud ji tedy budete chtít hrát, tak si samozřejmě můžeme zahrát, ale tam opravdu potřebuji vaši spolupráci ve smyslu, že vy budete pokládat otázky mě a já vám na ně budu odpovídat. Ono to je samozřejmě vždycky lepší, že to interaktivní v té prezenční formě. Tak nevím, jestli chcete hrát nebo nechcete, to nechám asi na vás. Jinak, pokud máte, teda teď to jakoby ukončím. Pokud máte jakékoliv dotazy tady k tomu, co teď tady zaznělo, tak se klidně prosím ptejte. Ja by som sa chcel opýtať, pani doktorka, že ako to je s tou empatiou, lebo
empatia je určite fajn v lekárni, ale zase, neviem, podľa mňa nejaká prehnaná empatia, s ktorou som sa dokonca stretol aj v lekárni na praxi, tak mňa osobne to príde ako niečo nežiadúce, že tam niekto, laborant alebo praktikant, alebo to je jedno, proste ten expedujúci, až príliš to prežíva s tým pacientom a utešuje ho, že bude to dobré a pritom, no. No, já teda tady to úplně jakoby nesnáším, to vesmu, to bude dobrý, to přebolí, zas bude všechno dobře, jako není to pravda. Protože já strašně nerada tady to, jakoby tady ty plané útěchy dávám. Můžu vyjádřit, ano, svůj emocionální účast ve smyslu, ano, to je milý, to mrzí mě, že se vám stalo to a to. Víte, já třeba hrozně nerada i někomu jakoby vyjádřu upřímnou soustrast, když někdo někomu zemře. Protože mi to přijde takové jakoby neosobní, ale vždycky řeknu, že mi je to moc líto, že mi to mrzí, co se jim stalo. A nikdy nedodávám to, že bude, zase to bude dobrý, ono to přebolí, čas všechno spraví. Moment tomu člověku je opravdu zlé. A tady ty plané řeči jsou v podstatě k ničemu. Když mu řeknete, ano, je mi vás, je, nebo je mi to líto, co se stalo, myslím, že to úplně stačí. A mohu vám, a ještě bych potom teda dodala, a mohu vám nějak pomoci, mohu pro vás něco udělat. A myslím, že tohle je úplně na místě. Ďakujem pekne. Mám ešte jednu otázku, teda mám ich zopár, ak teda niekto ďalší kľudne mi skočte do reči. Ja som sa chcel opýtať, keď niečo hľadám konkrétne, alebo teda pacient niečo chce, ja to neviem z hlavy alebo niečo, tak proste trvá mi nejaký čas, že niečo hľadám. Prípadne, keď mi zamrzne počítač, je fajn komunikovať s tým pacientom počas tej doby, nech tam nie je to trápne ticho, lebo on zvykne byť nervózny a nevie, čo sa deje. Ano, děkuji moc za tu otázku. Já to obvykle říkávám takhle na těch různých seminářích a tak jsem teda úplně zapomněla. Opravdu, protože pacient, když vy budete dívat se do počítače a opravdu zamrzne vám ten počítač nebo něco hledáte, dlouho se to načítá, kolečko se nám tam točí. Vždycky by měl ten pacient vědět, co se v té lékárně vlastně děje, co vy tam děláte a že rozhodně si nečtete e-mailovou poštu a že tam nehrajete nějaké hry na počítači. A tomu pacientovi opravdu říct, ano, já vám teďko vyhledávám tady, a pokud to i studovatel má, ale bohužel trvá to déle, ten počítač se nějak zasekl a můžu zatím s tím pacientem opravdu hovořit. Vemte si, když byste byli na místě toho pacienta, nebo vy někam přijdete a něco takového se stane tomu vašemu protějšku, budete třeba na poštu nebo do banky, a teď oni tam teda něco takové jako hrozně dlouho hledají na tom počítači, vypadá to skutečně divně. Měl by zase ten vlastně u té přepážky nějaký ten úředník říci, že prostě vám to vyhledává. Až to bude chviličku, teda to opravdu stačí říct, že to bude to tak asi dvě minutky, než se vám to načte, tak chviličku vydržte, jinak se mi tam objeví, hned vám to prostě sdělím a měli bychom tady to pacientovi říct. A samozřejmě tak bychom měli i komentovat třeba odchody od té táry, protože my pro velmi často odcházíme něco hledat do zázemí té lékárny a skutečně je dobré tomu pacientovi říct, proč odcházím. Jdu vám pro váš lék, jdu vám to nachystat, jdu vám naředit sirup, jdu vám naředit kapičky, jdu vám prostě do vedlejší místnosti, do skladu pro, teď přišlo zboží, přišlo to ve zboží, jdu vám to z té bedny vybalit, bude to chviličku trvat, počkejte prosím, hned jsem u vás. Tohle myslím, že je všechno takovou tím základem i té slušnosti a to, že si to pacienta vážíme a že ho nepřehlížíme a že vždycky všechno, co děláme, bychom měli tomu pacientovi okomentovat. Ďakujem. Ak by som ešte mal takú poznámku k tej jednak slušnosti, ale aj hlavne neverbálnej komunikácie. Ja pevne verím, že to je tu na kolegom všetkým jasné, ale neviem, podľa mňa, stretol som sa v lekárni s tým, že niekto išiel hľadať liek alebo vybrať liek s tým, že proste otočil sa pacientovi chrbtom a začal na ňo hovoriť alebo proste išiel niekam úplne mimo, pozeral sa úplne niekam inám a proste rozkomunikoval s tým pacientom a on bol úplne zmetený, lebo jednak ani nerozumel, tak možno si dať viac pozor na ten očný kontakt, respektíve nehovoriť chrbtom zády, hej. Já myslím, že to možná budu mít i v tom třetím webináři, mám dojem, že tam i mám takový ten obrázek, co se týká tady toho, jak bychom měli k pacientovi pořád opravdu stát členem minimálně nějak bokem, protože někdy se opravdu otáčíme, že od toho pacienta jdeme do toho regálu, ale měli bychom opravdu mluvit pořád o toho pacienta, aby nás viděl, mohl případně odezírat. Když teď to odezírání taky příliš nejde v těch rouškách a respirátorech, ale každopádně my bychom opravdu měli ten oční kontakt a to tady na to všechno jako vždycky dbát a myslet na to a opravdu nehovořit pacientovi, když jsme otočení zády. Děkuji za tu otázku. Já
Neviem, či môžem pokračovať ešte, alebo už... Dobre, ešte taký postreh. Všimol som si, ja to nielen v lekárni, ale v akomkoľvek obchode alebo kdekoľvek, keď poviem, že platím kartou, tak proste ten predávač alebo niektorí aj lekárnici takto proste zadajú tú sumu a sú ticho a čakajú, kým priložím kartu. A ja to vyslovene neznášam, alebo neviem, koľko budem platiť. A proste, neviem, ja keď... Neviem, chcel by som poprosiť aj kolegom, nech stále za každým, keď niekto platí kartu, povedia tú sumu jasne zrozumiteľne. Áno, áno. Určitě vždycky opravdu ta cena by tam měla zaznít, tak já, že jo, samozřejmě já vyčknu dopředu a ten pacient řekne, že teda bude platit kartou, tak já mu řeknu, až se tam objeví suma, tak si to prosím zkontrolujte, přiložte nebo potvrďte, zadejte PIN, takže vždycky opravdu instruuji, co mají dělat, že prostě přiložte kartu, až se objeví ta částka a buď teda je to bez PINu nebo to je s PINem. Já tady to taky úplně nesnáším, protože mi vždycky řeknou, no a máte to tam jako, když jdu třeba do obchodu a platím kartou, no a tak můžete. Ale ta částka tam ještě opravdu vůbec není. Já teda nikdy nepřikládám kartu, dokud tam nevidím tu částku, protože co se tam potom jakoby objeví, co v moment, kdy mi to tu kartu sejme. Takže fakt těm pacientům tady to říkám, jako až se objeví částka, zkontrolujte, zkontrolujte. Já vím, že to někomu může přijít jako úplně běžná věc, ale mě je to běžná věc. Mně to přijde jako normální a běžný, protože sama bych to jako vyžadovala a přesně to je to, co... Člověk, aby mu někdo dělal, aby se k němu tak choval, tak bychom se přesně tak měli chovat i k těm našim pacientům. Takže i tohle je o té empatii taky. Že se cítím do té situace toho druhého, to, co chci, aby mi dělali jinde, tak to taky dělám ale tomu pacientovi v té lékárně. Jasné, mám ještě jednu takovou poslednou otázku. Nevím, velmi to nesouvisí až tak úplně s tím lékárenstvom, ale vernostné kartičky... Niekto má problém proste pýtať tie vernostné kartičky, lebo sa bojí, že ten pacient proste povie, že nie, alebo niečo. Prípadne, ako to popýtať, tak alebo keď povie, že pacient nemá vernostnú kartičku, tak či mu teda mu povedať, že aké sú výhody alebo niečo. Mm-hmm. Ako na to tak, aby som nebol úplne že odbitý a aby on to zobral v pohode. Vy mi úplně čtete ty myšlenky, to bude na tom příštím webináři, tam je to právě jedna z námitek takový to, že už karty mám a karty nezbírám a mám to plnou peněženku. Takže já to možná nechám tady tu otázku na příště, abychom si nevyčerpali úplně to téma, ale já se snažím opravdu vždycky tomu pacientovi jakoby vysvětlit aspoň částečně, jaká je výhoda té karty, proč je to jakoby dobré tu kartičku mít. A stačí opravdu 2-3 nějaké výhody. Zvyknem, keď odpredujem, a keď má teda kartičku, tak aj povedať mu, že máte 25 centov za krabičku dole, aby proste, hoď si už má, aby proste vedel, ano. Že tam aj reálne to má nejaký význam. To len tak na margo. A teraz dám do chatu súťaž, teda pošlom link na formulár so súťažnými otázkami. Kľudne ešte sa môžu študenti pýtať, ak majú niečo. Teda... Kdybyste chtěli tu hru s otázkami, ale nebo ji necháme třeba na příště, tak jako bonus, když to příště stihneme dřív, tak to, no, zase to je opravdu jakoby trošičku delší, nebo respektive budu opravdu potřebovat, aby jste mi pokládali ty otázky opravdu jakoby, jakoby ne rychle, ale aby to bylo, aby to jakoby plynulo nějakým tempem a ne abychom čekali na každou otázku třeba 2 minuty nebo 3, tak to bychom tady byli až... Veľmi dlho. Otázky by to mali byť, ak sa sme spýtať. Možno by sme si mohli niečo pripraviť do budúcna pre vás. Aby sme... Klidne si pripravte. Jestli je, co chcete, klidne si pripravte nejaké otázky, když budete chtít. Tady to je taková hra, že vlastne, ja vám řeknu takový jakoby začátek příběhu a vy mi pokládate pouze uzavřené otázky, takže ja odpovídám ano nebo ne. A vy byste měli pomocí těch uzavřených otázek zjistit, co se vlastně stalo za příběh tam, ale ono to je opravdu takové, někdo to zná, tak tam vždycky prosím, aby to otázky nepokládali, protože by hned to rozuzlení jakoby přišlo, ale je to opravdu jakoby na delší dobu, tak a nebo to nechám, až opravdu někdy třeba do těch košic se dostanu, tak si to můžeme zahrát. To bude, myslím, že asi prínosnější je pre nás, je pre vás, keď to budeme možno, keď bude jedna viac času, případně no, je, tady to je opravdu lepší na víc času. Tohle necháme. Asi na to možno prezenčné, až možno uvidíme, ako na tom budeme na budúce. Ale klidne sa ptejte na cokoliv, co vás bude teď zajímať. Samozrejme sa ptejte. Môžem sa opýtať, prosím vás, keď pacient povie, že lieky berie dlhodobo a že nič nehovorte, nič nepíšte, že on to pozná. Áno.
že nič mi nevrávte. No já teda jako úplně tady to jako nemám ráda, protože nikde nemáte vlastně jistotu, že ten pacient skutečně ty léky bere správně tak, jak má. Ono, nevím úplně přesně, jak je to ve vašem, jakoby ve vaší vyhlášce, ale v české vyhlášce je, že vlastně povinností jako naší je při výdeji léčivých přípravků právě sdělovat ty informace, které jsou důležité pro to správné užívání. A já myslím, že na Slovensku je to samé. A takže vlastně mojí povinností tady to je ze zákona. A pokud to pacientovi nezdělím, tak vlastně porušuju zákon. No ono mnohdy se fakt stává, že pacient řekne, a nic mi tam nepište, já to všechno znám. Tak já akceptuju požadavek toho pacienta, na krabičku to nepíšu, protože zákon mi neříká, že to musím psát, ale říká mi, že nějakým způsobem to mám sdělit. Takže já tomu pacientovi řeknu, dobře, kam to psát nemůžu, a jenom si to zopakujeme, jak to užíváte. Říkám, takže tady to berete jednu tabletu ráno, tohle berete večer a víte, že k tomu nesmíte ty grapefruity užít nebo jíst. Ten pacient buď mi nějakým způsobem pokyvuje, anebo třeba i se fakt stane, že řekne, je, ale já tohle to beru, ale jinak, já to beru večer a to jsem měl brát ráno. Takže mnohdy fakt narazíte na spoustu chyb, které ty pacienty dělají. A nebo já právě už nechci jako třeba z těch pacientů dělat jako v uvozovkách jako hlupáky, tak si říkám, tak dobře, když to berou takovýhle, tak to asi znají, ale zase mi to jako nedá. Tak já jim u inzulinu říkám, a tak s inzulinem hnedka do ledničky, a teď se mi opravdu se mi stalo, já jako, že tam ta diabetiky žádný skoro nemám, takže ty inzulin nedávám tak často, ale fakt se mi stalo, že pacient řekl, jak inzulin do ledničky, a pán ten patří do ledničky. A on mi poví, a ten pán povídá, 15 let beru inzulin, nebo 20 let, a v životě mi to nikdo neřekl. Takže ono opravdu jakoby nemůžeme předpokládat, nebo a hlavně prosím vás, neptejte se pacienta a dávkování znáte. On nám řekne znám, a zase jako kde máte jistotu, že to opravdu zná, a bere to správně. Takže já, když teda ten pacient toto poprosí, tak já řeknu, no ale já stejně vám to musím sdělit, tak to jenom takhle spolu jako rychle projedeme, probereme. A kolikrát ten pacient už to říká, jako sám řekne, jo, tohle bylo ráno, tohle mám na noc, tohle mám na ten tlak. Takže OK, vidím, že to prostě ví a říká to správně, ale v momentě, kdy to fakt řekne špatně, no tak ho zarazím. Ale opravdu se toho nevzdávejte, protože v momentě, kdy to nebudete říkat, tak se fakt jakoby degradujete na úroveň těch prodavačů nebo podavačů krabiček. A teď my opravdu hrozně moc bojujeme tady v České republice. Už to bylo teď vlastně dvakrát podali návrh na změnu zákona, aby bylo Rx online. A vězte, že jako to by úplně jako odrovnalo spoustu lékárníků a na to opravdu nemusíte studovat. My potřebujeme dokázat, že ty lékárníci jsou v těch lékárnách třeba, že ten osobní kontakt s tím pacientem je důležitý a že to opravdu není o výdeji krabiček nějakým robotem, ale že vy jste opravdu ten poslední, ta záchrana, poslední štace toho objevit nějakou opravdu nesrovnalost, kontraindikaci, interakci, která opravdu toho pacienta mu zachraňuje ten život. Takže opravdu jakoby neochuzujme se o to a mě by i ta expedice bez tady těch informací nebavila, abych jenom dávala krabičky, tam opravdu jsem nemusela studovat. Takže i u té antikoncepce, to jak jsem vám říkala, ty informace, tak já pokaždé sděluji, když je mi ta pacientka, která prostě dlouhodobě, tak něco k tomu řeknu. Není to jenom ta cena teda. To je až poslední. Mohla bych se zeptat? Ohledně lékového záznamu, jestli ho využíváte, protože třeba když jsem byla na praxi, tak mi řekli, hlavně ho na mé jméno neotvírej a vůbec ho nepoužívej. No, klidně, jako opravdu využívejte ho, co nejvíc to jde. Oni, když se podíváte na stránky SÚKLu, tak tam dokonce se dají najít právě, jak moc je lékový záznam využívaný. A my jsme taky zase hrozně moc bojovali za to, abychom ten lékový záznam měli k dispozici jako lékárníci. A tam jsou právě i grafy, jak moc to využívají lékaři a jak moc to využívají lékárníci. Já teda ten graf někde mám, ale teď bych ho jako těžce asi hledala v počítači, kde to mám. A zase oproti tomu, kolik je třeba těch lékařů, tak procentuálně to využíváme my víc a opravdu se pomocí tady těch záznamů, leco si opravdu zkontrolujete, ať je to nějaké dávkování nebo opravdu nějaké duplicity, jako využívejte to, nebo já to přesně využívám při konzultacích, je to fakt jako hrozně důležité. Jakoby mě bylo, vůbec tomu nebojte to jako využívat. Mně v lékárně bylo řečeno, jako, no kdybychom tam náhodou něco přehlídli, tak je to na mě, tak to prostě raději neotvírej, stejně to prostě nestihneš u té expedice. Tak... No to je přijde hrozný, to je takový alibismus, to je strašný. A to se mi nestalo v jedné lékárně, to mi řekli ve více lékárnách, jo? Tak proto se právě na to ptám, jestli to opravdu někdy využívá, protože se mi nestalo u nikoho, u žádného magistra, že by to fakt používal. Tak já bych to jestli tam budete přijít, tak já
I pravím, protože určitě ho máme i k dispozici. I Česká lékárnická komora dělala průzkum mezi lékárníky ohledně lékového záznamu, využívání a vlastně odhalování nějakých chyb. Tak já si to napíšu. Lékový záznam. A pokusím se tam, když tak tady vám na to příště ukázat právě, jak je to, jak je to využívané a k čemu to vlastně opravdu jakoby vedlo a jaké to mělo teda ty, nebo má ty výhody. Děkuji moc. Znamená. Ja by som sa chcela ešte spýtať, že ešte späť k otázke, čo mal vlastne pán Ontek, tak tomu, že vyhľadávame niečo na tom počítači a napríklad nám to sekne, tak nevyzerá to tak celkom dosť neprofesionálne, že povieme, že to ideme pozrieť a niekde nám to pozrieť a... Ne, já myslím, že víte co, jako oni ty pacienti jsou zvyklí, že ty počítače se sekají všude možně, i když budou někde na úřadě a tak, takže já myslím, že to vůbec jako na tom nic není, prostě přetížená síť a počítač se trošku zasekl. Já vždycky říkám, to víte, je to jenom technika, tak musíme být trpělivý, že tím třeba pověste, já nevím, nebo chcete si něco zeptat, tak vyzvi u toho pacienta, jestli ho třeba zemáš něco jiného, že zatím ten čas něčím ukrátíme, no pokud jsou teda fakt jako pacienti, kteří, které znám, tak já se pak třeba ptám i co dělá pejsek a vnoučat, jak se má, jak to využiju třeba i v takové konverzaci, jako úplně mimo lékárenské, ale takové té osobní, která těm pacientům samozřejmě je příjemná, rádi se mi třeba i s něčím, nebo pokud jsem svěřili už dřív, tak to vím, tak to mě se zeptám. Dobře, děkuji. Není záč. Ja by som sa chcel iba takto opýtať, ide vám ten link na tú súťaž? Napíšte do chatu alebo povedzte prosím, lebo niekto mi písal, že mu to nejde. Respektíve, ak niekomu nejde, nech sa ozve. Tak asi ide. Dobre. Len tam musíte trošku rozmýšľať viac, lebo tam sú tie otvorené otázky, že? O to jste mě poprosil, tak jsem tam dala otevřené, ale můžete opravdu jakoby odpovídat jenom nějak heslovitě nebo krátce. A pak s tím opravováním nemáte tolik problémů a starostí. Takhle si to dělám, když dávám studentům testy, tak radši dávám ty otázky jako zaškrtávat, mě to potom lépe opravuje, takže jim vždycky dávám jakože třeba jenom jedna možnost je správně, abych s tím měla co nejméně práce a netýrala studenta, aby to nebylo jako, že může být správně jedna, dvě, tři, čtyři nebo žádná, tak záludná nejsem. Dobré, ještě někdo by se chcel něco opýtať? Ak nie, tak ja si myslím, že môžeme postupne ukončiť tento za mňa veľmi zaujímavý workshop a veľmi nás bude zaujímať, čo ste si o tom mysleli vy, respektíve čo si myslíte, čo ste si z toho zobrali, takže znova očakávajte e-mail s feedbackom, a aby sme ten ďalší webinár mohli spraviť o niečo lepšie s pani doktorkou. Takže ďakujem aj vám, pani doktorka, že ste si opäť našli čas a myslím, že v e-maili budete mať potom aj informácie, že kedy bude ten ďalší, keď sa niečo nezmení, keď áno, tak uvidíte a súťaž vyhodnotíme znova na Instagrame, možno ešte tento týždeň, takže ďakujem každému, čo sa zúčastnil a pekný zvyšok večera, ďakujem. Ja vám taky moc děkuji, že jsem takhle vám mohla tady odpřednášet, že jste byli přítomní v takhle pozdní hodinu v hojném počtu. Mějte se moc hezky a těším se na slyšenou. Zase za čas.